Takže zdar sledi, vítám vás tady u dalšího videa a původně jsem chtěla tohleto videjku udělat jako overanalyze série, ale pak jsem si uvědomil, že za nějaký 2-3 dny dostaneme novou verzi téhle mapy, kde cokoliv, co tady uvidíte, velmi pravděpodobně nebude aplikovatelný. Takže spíš si tohleto video uděláme jako rozloučení, jako takový goodbye týhletý verzi studánek, která mě nějak zvláštním způsobem chybět nebude. Nemyslím si, že to byla dobrá mapa, ale i přesto se na ní dali vyprodukovat dobrý hry. Třeba ještě za ty 2 dny, než vyjde patch, nebo den, dokážete tohleto replikovat, co jsem tady já předvedl s 2.7.7, nebo předvedu v této bitvě, ale potom uvidíme. Samozřejmě pokusím se na těch nových mapách něco zahrát a co nejdřív vám udělat třeba i overanalyzed videjka, nebo alespoň nějaký basic videjka na to, jak si ty nové mapy, nebo spíš přidělané mapy hrajou. Ale tohleto videjko je takový hezký příklad toho, jak vám může velmi hezky být agresivní play na této mapě, pokud máte rychlejší heavy tank. Ta play je riskantní, samozřejmě nemusí být vždycky ani náhodou, ale pokud ano, tak s tou míváte dobrou hru, je to tak. 30 až 40% případů to vyjde dobrá hra, ten zbytek je bohužel většinou smrt. A ta smrt to bývá na to, že oni potom přijedou tady semka a budou vás střílet z té vesničky. Což si myslím, že je zrovna něco, co bude platit i v té příští verzi mapy. Měl jsem velký štěstí v tom, že můj tým, nebo lépe řečeno teda dvě metka, Baťáka 907, vzali tu vesnici a to koryto, přičemž tam neměli žádnou odezvu od toho nepřátelského týmu. Takže já můžu hrát tady a málo kdy vás ty tanky tady na tom kopečku čekají. Ten kopeček se nezmění, takže teoreticky možná bude nějaký, nebo minimálně, možná je trošku ploší v té příští verzi, ale myslím si, že tady by teoreticky mohlo jít taktéž nějak hrát proti ním, ale nechci předjímat, zatím si myslím, že nikdo z nás přesně neví. No a tady ta 277 samozřejmě, pokud má tu možnost střílet často, tak sice DPMku nemá nejlepší, ale ta 490 alfa je velmi příjemná a potom tam ta damage naskakuje docela dost rychle, což se přesně tady zatím děje. Mám teďka necelý 2000, ale hra ještě netrvá ani 2 minuty. A já tady kontroluju tu továrnu, mám plný hápka, něco jsem nastřílal. My máme tanky v podstatě všude, kde je potřebujeme mít. Jediný problém pro náš tým je to, že tady jsou pouze 2 ty metka. A pokud by ten jejich tým se rozhodl to repušnout, tak to můžou mít docela těžký. Navíc ta TP7 stojí na místě, kde si myslím, že nemá co dělat. A jakkoliv se nám spotne, tak může a už to asi pochopil a zdrhá pryč. No a potom tady samozřejmě funguje to, že vy když se najdete tady a máte na té heavině nějaký dohled, což já tady mám nějakých 450-460 ve chvíli, kdy je to hraný a nevím, jaký jsem měl polňák. No, tenhle ten blind teďka ten prošel. Tak právě můžete spotnout některý TDčka. Záleží na tom, který TDčka to jsou. Ale právě E4 je tank, co má kamo spíš heaviny, takže tam to není takový problém. A já jsem viděl to karo, že bude zadarmo, takže samozřejmě ten kill si člověk nabídne, už je z toho 2,5 tisíce APček, nebo spíš teda damage, nebo spíš teda 3 tisíce, protože tam je ten blind na tu E4. Zase jsem doufal, že ho spotnu, to se mi povedlo, on vystřelil Hčko, ale naštěstí teda teď to prošlo, ale nebylo to úplně jako jistota, tahle ta rána. No a ve chvíli, kdy vidím, že nikdo další do mě nestřílí, tak můžu střílet tady tu 780, která má naštěstí docela solidní weak spot na střeše. Ještě větší, než má třeba právě ta moje 277 nebo 260, takže 780 je pro mě osobně docela v pohodě soupeř. Jak vidíte na minimapě, tak ten můj dohled nesahá až úplně na kraj mapy. A tím pádem, pokud by ta E4 chtěla, tak může stát za mým dohledem a tam mě střílel dál, takže já si musím dávat pozor a nemohl jsem tam úplně jezdit. No a najel jsem si teďka tady do bodu, kde můžu střílet toho leoparda, pokud se spotne. Mám tam schválně APčko, protože střílím přes tady ten plutek. A teďka čekáme, já nevím, jestli to mám zrkovat, on se za chvíli podle mě spotne. A když jste tady zase, nechci to nějak extra analyzovat, ale tady si musí dávat pozor na to proxy proti Super Conquerorovi. A teďka přijdu pěkný rány na ten druhý flank. Tohle to je lehce, nevím, jestli přímo šťastný, ale měl jsem štěstí v tom, že mě to nepodělal, tak bych řekl. Protože ta 277 určitě neoplývá přesností
a bývá to docela dost problém na dálku. Víte, že já ten tank moc nemusím a jeden z důvodů, proč ho nemusím, tady se snad nešlo netrefit teda. Právě přichází a děje se teďka to, o čem jsem mluvila, to je ten repuš toho koryta. A vy asi víte, že ten tank moc nemusím, jeden z těch důvodů je právě to dělo. Ale vidíte, že tady všechny 4 rány, tuším, že to byly, jo, 4 rány trefily všechny. Což samozřejmě potom vám tu damage velmi pěkně nabustí, protože 4 rány s tímhletím dělem je skoro 2000 damage navíc. Jim nesvítily 2 terečka, Grail a 268. A teďka tohleto je trošku riskantní manévr, ale přišlo mi, že ho musím udělat, protože jakmile bych tady já zůstal dlouho, tak sice se můžu schovávat za tímhletím, ale oni vás časem vyklikají a hlavně oni by potom z potlutu TP7 jeli by tady dál tou vesnicí. A čím víc by se posouvali tady na tuhle stranu, tak tím lepší úhel by na mě byl a já tady dostávám proxy od toho tanku, který je tady na druhé straně. Takže jakmile ten Conqueror by si stoupnul přímo ke zdi, tak tu bude proxy spotovat. A, takže já začínám přemýšlet nad tím, nevím, jestli to mám přesně v tenhle moment, ale začínám přemýšlet nad tím, že odsaď budu muset zdrhat. Ještě jsem si říkal, že 907 tam žije, takže mu třeba zkusím pomoct. A teďka zabil toho leoparda, já už nemám APčka, abych tady střílel přes tohleto. A i přesto, že tady je to 60 TPčko se mnou, tak nějak cítím, že budu muset přemýšlet tím, že ujedu. A nakonec jsem se rozhodl pro tuhletu cestu, protože jsem si říkal, že ten grill by mě nemusel spotnout, když je na bázi a přišlo mi to jednodušší, než jezdit přes tu 260, protože kdyby mě spotla ta 260, tak zároveň dostanu i od té E4 a případně ten grill se mohl přesunout právě na ty kole. Takže vyšlo mě to a dostávám se zpátky tady do toho Haldavnu a jsem v podstatě pořád full HP. Kromě těch 289 HPček od E4. Takže teďka se dostáváme do té horší situace a horšího scénáře, který na této mapě nastával, lomeno stává. Uvidíme, jak to bude v příštím patchi, sám jsem zvědavý, jestli tady tyhle ty kempy zmizí. Protože teďka mají to koryto oni, my tady máme teda TP7, ale já nepředpokládám, že by měl úplně velký trvání. Ty tady, tady přistál ten vrak a to Kongo ho potlačilo a tady si myslím, že přijde trošku smolná série run na toho Conquerora, kde si nemyslím, že úplně všechny byly špatně aimnutý. A já samozřejmě můžu toho Conquerora párat do střechy, nebo do toho weak spotu na střeše heatem. A musím se dávat pozor, protože jak vidíte, tak tady, jakmile někdo tady v té vesnici, tady mezi těma baráčkama, tak tady na mě má úplně krásný úhel, to TPčko nebo ty leopardi. A bohužel s tím nemůžu až tak nic moc já udělat. Tady mám spot na toho Conquerora. Tlačím se tady s tím naším konkurentem, což je Inkodu, tím toho zdravím. Omlouvám se, jestli jsem tady nějak blokoval. Celá tady ta situace není úplně jednoduchá ani pro jednoho z nás. No a ta 260 mezi tím najela do toho koryta. A tím, že ten konkurent tam nekouká, tak já teďka můžu počkat a mít tu výhodu té první rány, když on tam najede. Takže tady je, tamhle 140, momentálně stav 4-6. A ta TP7 furt žije, navíc tam ještě k němu přijíždí metko teďka na káčkový lajně, takže třeba by tam ještě mohla být šance. A já teda stále čekám, tady jsem byl na moje poměry dosti trpělivý. Takže Kongo vyjelo, konečně se mi povedlo ho trefit. A teďka je tam ta 140. Ta 140, to že najela tam doprava, není jako až takovej problém. On tam toho zase tolik nevymyslí, teďka se mi povedla teda další rána, takže Kongo už mrtví a tady, kdy chtěl teďka APčko, tak ho tím APčkem krásně můžu rvát přes tu zeď. Bohužel nemám a přemýšlel jsem nad tím, jestli mám nebo nemám střelit Hčko a tu zeď rozbít, ale pak jsem si to rozmyslel. A tady se mi povedla, jako když to tak koukám, tak vlastně ty rány byly do spodě, měl jsem nějak za to, že jsem jich tam měl spolnej víc, ale byla to vlastně snad jenom jedna. Takže Kongo minus. A ta 140, ta tam už nemá moc HPček, to no, má tisícovku, ale nemůže až tak moc dělat. Uvidíme, jestli bude mít nějaký koule na to jet k těm kolejím, ale jestli se dobře pamatuju, tak ne. A já jsem se teďka rozhodl, že ho tam prostě nechám žít. A že budu řešit tady tu 260. Tohle to byla špatná rána, ta byla špatně aimnutá. A obecně tahle play ode mě není dobrá. Já jsem tady zůstal a toho leoparda jsem střelil z toho důvodu, že jsem nedostal hnedka ránu od E4. Kdybych tu ránu od E4 dostal, tak samozřejmě tady zůstávat nebudu, abych od toho lauše dostal znova, ale tady jsem měl pocit, že se to vyplatí.
A to, že tam nechávám teďka žít tu 140, mě přijde docela v pohodě. On navíc teďka dostává další ránu a umírá. Takže já už ho nemusím řešit. Zbývá 5 minut do konce a svítí všechno, což je důležitý. Ten grill je na druhé straně, nevíme teda, kde je čtyřka, ale teďka umírá ten Leoš. A já jsem se rozhodl, že pojedu dopředu a zkusím se tady schovat za tady tou konstrukcí. 260 mě bouncuje. No a samozřejmě je tam grill a je tam i to TPčko. A teďka jsem měl štěstí, hlavně na ten bounce od té E4, to byla halus. Ten jsem asi bouncel neměl, toho grilla chápu, ale na tu E4 to bylo štěstí. Teďka 652 od Ortyny dostává ta 260, to mi přijde jako trošku moc. Ale budíš. No a tady jsem si našel hezkou skulinku mezi tady těma bednama nebo co to je a dopnul jsem 60 TPčko. Mezitím grill zabíjí naše Kongo. Ale my víme, že už tam ta E4 není, takže tady se vlastně dá posunout dál. A já jsem se rozhodl, že teďka použiju ty svoje HPčka, kterých mám pořád docela dost na to, jaká je fáze bitvy a kolik oni mají tanků. Takže tady jsem spotnul ještě Artinu a Artina minus a teďka se můžu už vydat dál. E4 by mě musela trefit třikrát, grill je někde daleko, 260 na mě nemůže, takže by to mělo být relativně safe. Takže se rozjíždím dál na bázi, ta E4 pravděpodobně bude stát na tom kopečku, anebo někde tady vpravo v těch křovích. Byl by trošku problém, kdyby on si mě spotnul a potom si zjel za double bush a střílil mě beze spotu, to by se mě asi nelíbilo. A tady grill, mám heata a bohužel ten heat trefí děl. Takže do grilla za nula, možná jsem mohl přijde hečka, ale já jsem si být jako jistější, no nevím, jestli ten heat dodělá, znamená jistotu. A ten grill tam zůstal, takže udávám jednu ránu a tady jsem trefil grilla z boku, jo, hodně dobrý úspěch. Dopíná ho naše Arta, 260 má málo HPček a někde je tady ještě ta E4, ale mě zajímá momentálně hlavně ta Artina, to je co. E4 je tady, má 125 HPček, já na něj koukám a on mě dignul, já jsem ho netrefil, ale čekal jsem tak nějak, že ho někdo dopne, což se taky stalo. No a poslední je tady Geco, dávám jednu ránu, schovám se na to boudu, protože jsem si nepamatoval, jestli vystřelil nebo ne. A nakonec teda další výžer killu, tady mohly být ještě nějaký killy navíc, ale who cares. No a zbývá teda 260, pro kterou už si můžeme dojet. No a tahle ta bitva ilustrovala to, jak může vypadat hezká hra na studánkách, pokud hrajete agresivně s tou hevinou a najedete k té továrně u nich. Omlouvám se, že to je točený v době, kdy už to není aktuální, ale musel jsem právě stihnout tuhle tu hru natočit, než přijde patch. A je teda aspoň kill na 260. Musel jsem stihnout natočit, než přijde patch, protože potom už by to určitě nešlo. Takže tolik ke studánkám, nevím, jaký jste na tu mapu měl názor vy, ale mě chybět v tomhletom podání určitě nebude. V podstatě, pokud se tam nenajeli do té továrny, tak jako jsem to udělal já, tak to bylo tupý přestřelování přes dva haldowny s tím, že vzadu stálo TDčko, který vás mohlo farmit a vy z toho nemohli spotovat. A nebo jste na druhé straně jeli jolo do toho koryta a doufali jste prostě v nějakou vyšší sílu a pokud jste tam nenajeli, protože nikdo nejel s váma, tak jste byli odsouzeni k tomu kempit někde na bázi a obecně s metkem ta mapa, pokud jste neměli to koryto, byla úplně tragická, častokrát i když jste ho měli, tak vlastně jste z toho nic nebyli schopni vytřískat, takže mě studánky chybět nebudou a uvidíme, jak budou vypadat v příštím peči. Myslím si, že nemůže to být o moc horší, než to bylo teď. Tak, tady teda screen, nebyl tam ten blind, teďka koukám, tak se omlouvám za mystifikaci. Beru zpátky, ten blind neprošel ty E4, já jsem měl za to, že jo. Normálně 4000 spot a 9009, to si myslím, že je velmi solidní na heavinu, takže 13000 kombi, hromada medailí, dva marky to byly, to, že jsem měl ve hře víc, to neřešte, to jsou moje aktuální procenta na tom tanku, který mám teďka, když to video otočím, takže velká ráže, tanky s takem spojenec, ocelová zeď a hlídka, což je pěkný výčet medailí. A bylo z toho, vidíte, přes 1500 Base Expo. Tak jo, já doufám, že se vám videjko líbilo a budu se na vás těšit u nějakého dalšího, pravděpodobně ohledně nějakého kontentu z novýho peče, který vyjde ve středu, aspoň by teda měl, pokud se nic změní. Tak jo,
Mějte se fajn a zatím čus.